Vážení diváci, rádi vás přivítáme u nových News from the Streets, kde se dneska dozvíte například to, jak Indigo vnímá čas. Můj chábr, Dollar Prince, bude dneska v Praze, dozvíš se kde na konci. Čávo. No a Lukas Dob nám sdělil, že na koronavirus umře až 5 miliard lidí. Tento díl ti přináší Adidas Superstar, nejlegendárnější model od značky s tromi pruhmi. Hey man, zdravím všechny Maggers, my jsme zpátky z Alp, kde jsme natáčeli spousta videí a zároveň jsme byli na svahu, zároveň jsme chlastali a máme spoustu zážitků, takový penthouse, tyhle jsem dlouho nezažil, tyhle, máte se na co těšit, co si myslíš ty, Homre? To máš pravdu, ty kokos, hrozně to tam bylo brutálne, natočili jsme tam nějaké street foodiky, vlogy, já jsem sice teda lyžovat nebol, ale zobral jsem si PlayStation, to jsem si hrozně užil, koupili jsme si rovnaké brejle, prostě, wow, super výlet, pojďme na news. Tak jo. Na našom kanáli vyšlo nové video, kde sme rozdávali Adidas Superstary, ale nebolo to zadarmo. Bolo to hodne crazy! Tak jo, tak poďme na to. Na jednou 50 řepů, jo. Yes. Jo, super. Angelo z SCB ještě stále vydává hudbu a tentokrát se ta hudba jmenuje Stále. Taomi a Marco Damian vydali nový spoločný track City Baby a je to banger jak piča. Po piči, moc! Forgen approved. Na CZSK scéně jsou už delší dobu tři interpreti, kteří nyní spojili síly dohromady, vytvořili takzvaný ladový svek a není to nikdo jiný než Rolls Out, Shimmy a Hugo Tox. Izomandias poslal nový klip k tracku Černej Benz, je to z albumu DD SZZ. Točil to Dumping Don a o animácie sa postaral Trey Parker, Andreas Gold. V jednej ruce flaška, v druhý kous. V jednej ruce flaška, v druhý kous. Raf Simons si to nakráčel přímo do Prady. Blade a Echo 2K vydali nový track Girls Just Wanna Have Fun. Sega Bodega vydává nový track You Suck. Indigo vydal nový track Včera je dávno a vydal ho už tak dávno, že si to ani nepamätám. Tuším včera. Stejně tak, jako jsme my zpátky s novýma informacemi, tak se vrátil i Lukas Dope, který se objevil v Sunday Session na Evropě 2 slovenském rádiu, který moderuje Osťo, a víceméně sdělil nám jednu zásadní věc. Musíme si dávat pozor, protože 5 miliard lidí je na cestě do záhrobí, prostě umřou díky koronaviru, ale on je připraven, má svoji roušku a je odhodlaný proti tomu bojovat, že jo. Já mám taky jednu takovou informaci, že 100% lidí na téhle planetě jednou umře. Tuto zprávu vám povím přesně tak, jak mi ju Veny připravila. Boy Life in EU, Young Lean plus klip. Týšči z Konspiraci Flat Studio posílá novou věc, je to Dubai Shit. Philip Plein na svojej fashion show ukázal dosť nevkusnú kolekciu, ktorá si mala uctiť Kobeho. My sa čudujeme, že sa tam vôbec niekto jak Jada Pinkett Smith alebo ďalší ľudia objavili. A vôbec sa čudujeme, že si niekto Philip Plein veci kupuje, však to je nechutné. Maxim Habanec je zpátky se svým skateovým videem, tentokrát ale z Kalifornie, kde se objevil i náš ředitel Matěj Kretík. Vlastně jezdíme a zvykáme si na tenhle ten beton, který kolikrát není úplně rovný. Vycházející hvězda Lay Low vydal svůj nový album Trinity. Samej je zase o dost více cool, protože na track cool má i videoklip. Neboj se, brácho, co bude cool. Neboj se, co bude cool. Jampak God posiela nový klip na track On The a rovno vydáva aj nové EP Playa. Je
Jeboj, právě mi zamrazilo v zádech, vidím ledový ostří, modrá barva, máme tu go out okénko, které nám naznačuje to, že jsou nějaké události, o které nesmíte přijít. Čímž pádem, zdravím všechny chábry, kteří nás sledují, zdravím Dolara, který má dneska akci v Distriktu, takže Čávo bude hrát dneska v Praze i s Homerem a s dalšíma lidma, doražte tam, pokud ale chcete jít někam na svách, na nějakou sjezdovku, tak vám doporučuji Soldiers, kde dneska vystoupí Nick Tendo s Izem, bude tam i Labelo, bude tam i Bulhar, zítra je tam Viktor Šín, Pauli Garant, Nobody Listen, budu tam i já tam budu jako divák, takže se můžeme podívat, dát si nějaký check, vidíme se zase třeba příště. Čus, užívejte víkend. Taky sa pridám k Forgenovi, majte sa proste fanfárovie, určite tam nechajte odber, pretože 100 000 sún a ty vole, troška sme teraz na to srali, ale zase to pre vás budeme pripravovať a...